zde přítomného? Ano. A to byla Horáčka, nás všichni velice zaujala, inspirovala a že oni budeme všichni ještě dlouho přemýšlet a náš život bude změněný pozitivním způsobem, protože po tom, co jsme nyní myslili, nám nezbývá nic jiného. A my se vrátíme k práci. A nebudeme z toho dělat teatr, víte? Nyní bych požádal, a taky to udělám krásně a krátce, bez jakýchkoliv zabitů, žádám tedy, rovnou žádám soudruha Maška, jeli přitom, a výborně, žádám soudruha Maška, dobrého, aby nám řekl pár slov. Ale nechci, aby jsi mohl nahodit.